Kateřina Vaňková tady nedokončila semifinále na turnaji na spojích, tak Katko, co se stalo? A dneska se nestalo nic, tak pořád nějaký přetrvávající problémy, o který se snažím starat a super, že to vydrželo 3 zápasy a čtvrtý ne. Vy jste už na minulém turnaji tak neoficiálně prozradila, že jste skončila s oficiálním, jako s profitenistem, tak co je na tom pravdy? Jo, pravda to je. Jedině tomu, díky tomu, že turnaje byly v Praze, tak jsem to mohla skloubit dohromady s prací a vlastně to patří velký dík obou stranám, jak ze strany firmy, tak ze strany vlastně supervisorů, kterými vycházeli vstříc a dávali mi zápasy tak, abych to mohla skloubit. Takže to jsem byla úplně nadšená a bohužel jenom teda ten poslední zápas přála bych si klidně jako prohrát, ale dohrát normálně. No. Co vás k tomu vedlo? Byly to ty problémy, co se opakují už několik let? Jo, tak nejenom to. A, tak co teď budete dělat, jaké bude vaše poslání? Tak já teďka pracuji pro Nova Sport, a, takže tam jsou spousta zajímavých věcí, spousta nových projektů a spolupráce s různými sportovními federacemi, organizace akcí a zatím jako baví mě to a těším se, co zase přijde dál.